za vrchem nevím dál a řekou Dřímavicí leží království kulaté jako úplňkový měsíc. Okolo rostou modřínové lesy a stromy jsou tam tak vysoké, že si na ně můžeme zavěsit své sny. A kdybychom v nich zabloudili, stačí si utrhnout kuličku z jalovcového keře. Zavede nás do vřesového údolí. Modře tu svítí kosatce, kvete divoká růže, voní fenikl i tymián a jejich vůni znásobuje slunce. Do mechu se tu krčí chaloupka a u ní začíná naše pohádka. Je tu někdo? Je tu. Průvan. Pojď dál a zavři dveře. Zbudil si mi netopírovo strombouka. No tak chlupáčku, jen klid. Přeju dobré odpoledne, ctěná slečno. Hezky hajej vo stromboušku. Tak, když se pořádně nevyspí, nechce se mu v noci do práce. Co si přeješ, pane? Omlouvám se, že vyrošuju, ale hledám kořenářku. Ta broukolina není doma. Šla si k té staré bledničce, teda ke kmotře rusalce pro puškovorcový kořen. Vrátí se až zítra. To už musím být v sousední zemi. A kdo jsi? K tvým službám? Malíř Brandlík. Od královského dvora. No ne. Taková vzácná návštěva. Co jsem ve Vřesovém údolí, tak se tu od dvora nikdo neukázal. I když teda tvrdí, že si k ní neboštík král chodil pro bylinky na škytavku a suché loupání. Ale moc jí nevěřím. No, posaď se u nás. Já jsem Víla. Jmenuju se Větrůvka. A jsem u tety Broukalíny na vychování. Dáš si bezinkový likér? Rád. Na tvoji krásu, malá Vílo. Zase ten netopír. To si nevšímej. On si jen občas pískne ve spánku. Ve spánku. Poslechni, když je čarodějnice hezká, to se jí pak říká Víla. Ne. To je hlupá pomluva. My Víli jsme jemná a voňová stvoření a není nějaké babizny, co se prohánějí na koštěti. Tak se nezlob. Povídá se, že prý babička kořenářka zná všelijaká kouzla. Chtěl jsem jí poprosit, aby mi očarovala štětec. Abych uměl dobře malovat. A ty to neumíš? Moc ne. Na zámku jsem maloval jen za oblinky. Všechny předky na starých podobiznách jsem musel přemalovat. A proč, prosím tě? Královna si přála, aby byly buclatější. Buclatější? Prý je to vznešené a úctyhodné. A tak? Ano, být správně baňatý se v našem království pokládá za největší přednost. Ty o tom nic nevíš? Ne. Náš princ Otík je totiž kulatý jako bumbrlíček. Prý mu to do vínku přisoudila nějaká zlomyslná sudička. Prý? Já si myslím, že se moc přejídá a málo pohybuje. Královna nad tím nejdřív kroutila hlavou, ale pak se rozhodla, že se jí to bude líbit. Ano. A od té doby šolícháme princovu boubelatost, jako by to byl sedmý div světa. Počkej, nesměj se. Na královském zámku nedostane službu žádný hubeňour. Dvořané baští od rána do večera, nejradši tučné klobásy, husí stehinka, jitrnice. Zapíjejí je pivem a zakusují třípatrovým dortem. A v noci si nařizují budíka, aby se mohli loknout smetany. To je lekrace. Tobě se to směje. Jenže já teď musím namalovat ty nejkulatější princezny, kněžny a vévodky něco, kde po světě vypátrám, aby si naše veličenstvo mohlo vybrat nevěstu. Nemáš tam ještě kapku té bezinkové dobroty? Jen si posluš, mám tu celou láhev. Nic nepokazíš. Budeš portrétovat jako nejslavnější malíři na světě. Já
ti pomůžu. Ty bys to svedla? Svedla. Ale něco za něco. Ze všech princezen a vévodkyň namaluješ nejdřív mě. Tebe? A proč? Protože já se chci stát ženou prince Otíka. No ne. No, nesměj se. Taky by tě nebavilo trčet v lese, kam celý rok nepáchne ani noha. Nosit hábitky, co utkali pavouci. Chci mít šaty z kraje, kanáušnice z perliček a večeřet chci pečínku, kremrole a koláče. Po tom věčném hopsání při úplníku a pohárku rosy dostanu vždycky přeukrutný hlad. Ty ani nevíš, jak moc toužím stát se princeznou. Dobrá, lesní panenko, namalovat tě a ukázat princi to můžu, ale věc má háček. Jsi štíhlá jako lasička. Ne, že by ti to neslušelo, ale u dvora s tím moc neobstojíš. Nalej si ještě. Než si stačíš pořádně přihnout, budu kulatá jako tvůj princ. Prosím tě. Otoč se a počítej do tří. I krucajda. Jsem teď správně kulatá? Nebo mám být ještě kapku širší? Ne, to úplně stačí. Vypadáš jako soudek husího sádla. U všech čertů, jak jsi to provedla? To je tajemství. Ale přísahej při Černé můře, voskovici a netopíří nožce, že to zůstane mezi námi? Přísahám. Podívej se do téhle misky. Co je to? Kouzelná cukrátka. Splní ti jakékoliv přání. Tetička ji vaří z malinové šťávy, páleného cukru a slavičího kolotání. A ještě tam strká něco tajemného. Nějakou bylinku, co umí najít v houštinách jenom v ostrombouch. Netopír? Jo. Taky dovede vyhledávat ratolístky pro držímánkové a snívánkové odvary. Kdo by to do něj řekl? Vezmu si dvě cukrátka. Jedno pro tebe, abys uměl dobře a rychle malovat. A jedno pro sebe, abych se zbavila té kulatosti. Nic jich nesmím vzít. Jinak by to teta poznala, pěkně by mi vycinkala. Koukám, že jsi podařené kvítko. Polkni to a honem začni malovat, aby nás teta náhodou nepřekvapila. Bývá někdy bláznivé nápady. A nestane se mi nic? Co by se ti mělo stát? Tak dobrá, dej mi to, cukrle. Tak, ať je můj štětec obratný a trefný. Postav se rovně, větrůvko, a moc sebou nemrskej. Začínám malovat. Na cestu ti dám vostrombůcha. Prosím tě, co bych si počal s netopírem? No co, strčíš si ho do kapsy? Až mě princ pozve na zámek, pustíš ho z okna a on už mi tu dobrou zprávu přinese. Vidíš, jak ti jde malování pěkně od ruky. Myslím, že všechny nevěsty obrostou závistí a puknou vzteky. V zámecké zahradě rozkvetly čajové růže a úplňkový měsíc v kulatém království se proměnil na srpeček. Zatím malíř Brandlík vymaloval 10 princezen a dovezl obrazy na královský dvůr. Rozestavili je kolem dokola v ranním salonku, rozhrnuli záclony a čekali, až princ Otík spořádá snídani a přijde pozdravit královnu, tedy svou matku. Je všechno připraveno? Ano, veličenstvo. No, ano, ano, ano. Pane vrchní rado, stoupněte si radši tady. Tak? Ano, před obraz princezny Andělky princ by si jí mohl všimnout a rozčílit se, co mu to vnucujeme za nevěstu. Museli jsme ji přidat k ostatním. Jinak bychom se dotkli krále Damiana, veličenstvo. Je to náš soused a musíme s ním být za dobře. Já vím, ale mohl jste princeznu alespoň přikrášlit, mistře Brandlíku. Nešlo to, veličenstvo. Princezna Andělka si přála vypadat na obraze tak, jak vypadá. Dobře, dobře. Za to tenhle portrét je
je chlouba vašeho umění dokonalá krasavice. Ta se vám povedla, jak jste říkal, že se jmenuje? Princezna Větrůvka, veličenstvo. Přerozkošné děvče. Ještě jsem nikdy neviděla ušlechtilejší boubelatost. Ovšem, kromě té, kterou vlastní naše jasnost princ. To jistě. Ano, ano. Tiše. Myslím, že už jde. Jeho veličenstvo, princ Otík. Přišel jsem se na vás podívat. Jak jste si přála, mamigo? Jak jste se vyspal, princi? Do růžová, veličenstvo. To je dobře, protože dnes vás čeká důležité rozhodnutí. Dneska si vyvolíte nevěstu, synku. Opravdu to musí být? Až se oženíte, poznáte sám, že to není vůbec nic nepříjemného. Ale zrovna dneska se mi to nehodí. Chtěl jsem se vypravit do zahrady, ulehnout do síťové houpačky a pohlížet do mraků. Víte přece, maminko, jak mám rád plovoucí oblaka. Bude to trvat jen chvilku, stihnete i ty svoje mraky. Stačí, abyste si prohlédl tady ty obrazy. A jestli si při volbě budoucích hodin nebudete vědět rady, pomohu vám. Není těch obrazů nějak moc? Ne. Dovoluji si jeho jasnost upozornit, že to jsou vznešené dámy se znamenitým chováním. Všechny ovládají hru na spinet, pečení vánočních cukrovinek a jemné háčkování. I kdyby mi uháčkovali rajskou zahradu, ani jedna z nich se mi nelíbí. Zakousněte se do koláčku, princi. Prosím. Jsou ořechové a vždycky po nich dostanete dobrou náladu. Ani jste si ty obrazy pořádně neprohlédli. Doporučuji vaší pozornosti tady, princeznu Větrůvku. Pěkné jméno, že? Povšimněte si té bělové pleti. Znamenitě by se k vám hodila, může se pochlubit na výsost urozenými oblinkami. Viděl jste už někdy krásnější děvče? Neviděl. Pane Rado, ustupte prosím trochu stranou. Prosím, prosím. Podívám se ještě na portrét, co před ním stojíte. Jak si račte přát jasnosti, i když... Popravdě řečeno, tato princezna snad ani za podívání nestojí. Kdo je to? Princezna Andělka, dcera sousedního krále. Vlastně ono je to takové jen mrňavé královstvíčko. Vypadá jako hloupoučké a přízemní stvoření. No, kdyby se soupeřilo v ošklivosti, asi by získala první cenu. Možná, že trpí nechutenstvím. Štíhla je jak vrbový proutek. Ano. Není vůbec hezká. Ale mně se líbí. Myslím, že to bude ta pravá. Všechny jste nás překvapil, princi. Nevím, čím to je, ale podíval jsem se na ní a něco se ve mně rozsvítilo. Protože má něžnou tvář a oči jí září jako hluboká jezírka, co do nich za nocí nahlíží měsíc. No správně, mistře Brandlíku. Já bych to neuměl vyjádřit líp. Konečně, bude-li princezna Andělka o sebe dbát a pojídat vydatné pokrmy, brzy se zakulatí. Ano, to jistě. Rád bych se s Andělkou seznámil, maminko. Ano, víte, že splníme každé vaše přání, princi, ale neměli bychom se ukvapovat. Mám velké obavy, že se k vám nebude hodit. Pro případ, že byste změnil názor, pozveme raději na návštěvu princezny dvě. Andělku i Větrůvku. Jak chcete, veličenstvo. Ale jedna by mi stačila. Princ Otík se vydal do voňavého sadu počítat plovoucí oblaka a ze zámeckého okna vyletěl netopír, přítel černočerných nocí. Nevedlo se mu dobře. Slunce občas problesklo mezi mraky a on se motal, bloudil a do modřínových lesů ne a ne se strefit.
Je zataženo, asi přijde bouřka. Ani jednu hvězdu není vidět a měsíc vůbec nevyšel. To nám přece nemůže vadit, teto broukalíno. Když se chceš stát vílou, musíš každou noc obtančit les. Ano? Pamatuj si, větrůvko, jen ten, kdo něco umí, to někam dotáhne. Ano, jistě. No, a pokud jsem si všimla, tak ty umíš při měsíčku hlavně spát. Protože mě z toho věčného hopsání vždycky rozbolí nohy. Nemáš chodit k lesním včelám lízat med. To mě za mlada stačil k jídlu lístek jitrocele a kapka březové šťávy. Víla má být vzdušná, lehonká, v nohou má mít motýlky, v očích vláhu. Vláhu? A ty pořád vypadáš moc na obědvaně. Spadlo mi klubičko. Ano, tetičko. Podej mi ho. Ano. Nechci být protivná, větrůvko, ale občas by si mohla umýt uši. Víla musí zářit bělostí a jemností jako svatojánek v mechu. Už je to tady. Tetičko, uvařila jsem vám dřímánkový čaj, aby se vám při bouřce dobře spalo. To si hodná. Safra. To je síla. Že jsi tam vysypala všechno, co bylo v pytlíku? Kde pak? Tři lístečky tam zůstaly. Dítě, na co ty sáhneš, to pokazíš. Nemám už žádné zásoby. Kdybys nenechala uletět o strombouchan, nemuseli jsme s dřímánkem šetřit. Však on se nestratil. Čekám ho každou chvíli. Čekáš marně. Kdo ví, kde mu je konec? Bone, musíš se vrátit. To by mi přece neudělal. Dneska se asi venku ožení všichni čerti. Napít se ještě, tetičko. Napiju. Ale když o tobě tak dumám, větrůvko, myslím, že tě ještě letos o slunovratu ke zkouškám nepustím. Ne? Ne. Královna Vil je přísná a já bych si nerada s tebou udělala ostudu. Ještě se napíte. Už jsem vychovala pěknou řádku lesních žínek, ale žádná z nich nebyla takové třepetavé nemehlo. Tetičku! Aha. Ano. Víla má být doma. Já vím. Lehonká, jemňonká, čistonká. Už to umím odříkávat i pospátku. Je! Vostrombouk. Pojď honem dovnitř, chlupáčku. Já věděla, že mi přiletíš. Tak, udělej si pohodlí. Vždyť si to zasloužíš. Asi to od tetky broukalíny pěkně slízneš, chudinko. Protože teď zas uletím já. Tiše. Nebo vzbudíš tetu. A já si vezmu na cestu kouzelná cukrátka. Je jich tu málo. Ale snad mi budou stačit. Měj se hezky, vostrombouchu. Já teď budu princeznou. Nezbedná větrůvka spolkla cukrátko a stala se tou nejkuletější vílou, jakou kdy uviděli modřínové stromy. Na kraji lesa čekal kočár a dovezl ji na královský dvůr. Přivítali ji tam s poctami a poklonami, zavedli do sálu, kde se chystal ples. Zářilo tu 1000 svíček a kvítkované ubrusy nabízely dobroty, které připravil mistr kuchař podle nejosvědčenějších receptů. Krocani s mandlovou nádivkou, kančí rypáček, zatočené klobásy, zmrzlina i marcipán.
Uprostřed těch blažeností si větrůvka ani nepovšimla usměvavého děvčete s očima jako hluboká jezírka, co do nich za nocí nahlíží měsíc. Jeho veličenstvo, princ Otí. Už se vás nemůžeme dočkat, princi. Máme tu vzácnou návštěvu. Dovolte, abych vám představila princeznu Větrůvku a princeznu Andělku. Věnujte jim, prosím, dnešní večer. Těšíme se všichni na zábavu i tanec a doufáme, že nám ho slavnostně zahájíte. Ovšem opatrně a polehonku, abyste se nám nezapotil. Muzikanti, solo pro prince Otíka. Princezna Větrůvka se už nemůže dočkat. Vyzvěte jí k tanci jako první synku. Jak si přejete, maminko? Smím prosit? Ano, jistě. Máte ráda pomalý vals, slečno? Nalevo nebo napravo? Vals. Tančím ze všeho nejraději. Obzvlášť ten pomalý. Dá se při něm krásně klouzat po jehličí? Jehličí tu pravda nemáme, ale budete-li si to přát, nechám ho přivést z lesa. Ne, to ne. Jehličí píchá. Ale na parketách s vámi vydržím tancovat až do rána? To nepůjde, jasnosti. Obvykle tančím jen jeden kousek. Tanec mi nedělá dobře. A musím se věnovat i druhé princezně. To je hubené. Já jsem přece mnohem buclatější. Ano, jste obdivuhodná, slečno. Než se rozloučíme, určitě vám udělím řád za krásu. A teď mě prosím omluvte. Smím prosit, princezno Andělko? Prosím. Že jeho jasnost princ se skvěle baví. Může na princezně Andělce oči nechat? Celý neboštík král. Taky se do mě zamiloval na první pohled. Budeme se s ním asi muset smířit. Konečně až na ten malý nedostatek má princezna Andělka všechny přednosti, kterými se může pochlubit královská dcera. A tančit to vede překrásně. Ono je jako lesní víla. A to zas ne. Lesní víla nikdy nezakopne. Za to se to může stát princeznám. Spolknu teď kouzelné cukrátko a vaše Andělka se tu natáhne na parkety. Veličenstvo, princezna Andělka upadla. Pro pána, nestalo se vám nic? Kde pak? Můžeme tančit dál, princi. Pane kapelníku, raz, dva. Taková ostuda, nejenom, že je tenká jako nitka, ale také je pěkné motovidlo. Tváří se, jako by se nechumelilo. A jak těma nohama mrzká. Stát se to mě za mlada na královském plese, bych se propadla. A vidíte, veličenstvo, ona se tomu směje. Dnešní mladé dívky nemají vůbec žádné způsoby. Ano, ano. Veličenstvo, svižněji by to nešlo. Ale jistě, budu se snažit. Vířivý ples se dostal do proudu. Princ Otík si s Andělkou zatančil ne jeden, ale 7 svižných kousků. Ale co se stalo? Kdekdo v sále se rozparádil, jen na Větrůvku všichni zapomněli. Sluha jí nenabízí sladkosti, královna si jí nevšímá a princ se usmívá jenom na Andělku. Ve Větrůvčiných očích zajiskřily ohníčky závisti. A když se Andělka s princem vytratili ze sálu do obrazárny, Větrůvka šla za nimi a skryla se za sloupem tichounce, tak jak to dovedou jen víly. Tady jsou portréty mých předků. Pradědeček, dědeček a nalevo můj neboštík otec. Vidíte, princezno, všichni jsou výjimečně boubelatí, ale má matka královna tvrdí, že se zdaleka nevyrovnali mojí boubelatosti a vznešenosti.
Nevidím. Je tu trochu přítmý, pane princi. Svítí tu vaše vlasy. Pěkně to tu voní. Dveře do zahrady jsou otevřené a voní tu matčiny růže. Máte ráda květiny? Nejraději mám červené muškáty. Nechám je rozsázet po celém království. Celý zámek bude obrostlý muškátem. Moc se mi líbíte, andělko. I když jste taková hubenionka, křehulka k politování. Já, že jsem k politování. Ale nemusíte se proto trápit. Stačí, abyste po nějaký čas pojídala každou půl hodinu bakáče a krásně se zaoblíte. Bakáče? No, bábovky s kakaem. To je specialita našeho kuchařského mistra. Sladkosti moc ráda nemám, princi. Nevadí, dostanete škvarkáče. Škvarkáče? Koláče bez cukru, za to z nejmastnějších škvarků. Nedělejte si starosti, andělko, z té štíhlosti vás vyléčíme. S vámi si člověk užije legrace, princi. Nesmějte se. Královna musí zářit kulatosti. Kulatosti? Ano. Rozhodl jsem se, že se s vámi ožením. Tak. Nejste moc domýšlivý, otíku? No, princové musí být domýšliví, jinak by je podaní neměli v úctě a vážnosti. Možná, že domýšlivá je právě ta vaše kulatost. A proč ne? Jsem nejširší v celém království a možná, že na celém světě. Tak, a teď vás políbím a zasnoubíme se tady před pradědečkem, dědečkem a mým neboštíkem otcem. Nepolíbíte? Ne. Uteču vám do zahrady a vy si mě nejdřív musíte chytit, princi. Ano, chytím. Andělka zmizela v zahradě a princ Otík uháněl za ní. Ale ani nezbedná víla v obrazárně nezůstala. Krok za krokem sledovala Otíka a skrývala se přitom za kadeřavými keři. Večer byl vlahý a světlý a vysoké duby drnáky v zámeckém parku se podivily. Nikdy neviděli prince tak pospíchat. Andělka se sklonila nad záhonem růží. Chvíli se s nimi těšila, myhla se pod jabloní, ale brzy ji zlákal listnatý háj. Tam ji princ dohonil. Stála pod kaštanem a usmívala se na něho. Vy jste mě ale prohnala, princezno. Než jsem vás doběhl, celý jsem se schvátil a udýchal. Udýchala vás vaše kulatost, princi. Ach, andělko, řekněte, líbím se vám? No, líbíte. Oči máte upřímné a modré jako poměnky. Ale to bříško. Vy ani nevíte, andělko, jak jsem rád. Tiše. Princi, slyšíte? To je pěnice. Zpívá jako čarovná flétna. Doma ji chodím poslouchat k malinovému křoví. Zpívá pro vás, andělko. Můžu vás podržet za ruku? Ano. A políbit vás nesmím? Smíte, otíku. Nesmíš! Políbení si laskavě schovejte pro mě, princi. A ty, kouzelné cukrátko, pomoz mi. Přeju si, aby se princezna Andělka v tu chvíli proměnila v pěnici. Princezno, kde jste? Proč jste se mi zase schovala? Andělko! Tentokrát jí nedohodíš, princi. Buď tu hodná, opeřená princezno. A když tě bude smutno, můžeš si zaspívat. La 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 la. La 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 la,
La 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 la. Srpeček v kulatém království se změnil na úplněk. Na zámku zavládla utrápená nálada. A zatímco se pátralo po ztracené princezně, poletovala v parku malá pěnice a její píseň zněla jako tóny teskné flétny. Jenom větrůvka byla spokojená. Parádila se, lenošila a mlsala cukroví. Jestli si budeš takhle spát, stane se z tebe otesánek, kulatá vílo. To jsi ty, malíři? Chodíš tu jak duch? Nejsem víla, jsem teď princezna. Princezna bosonožka z Vřesového údolí. Poslouchej, větrůvko. Princezno, větrůvko. Nemáš chuť si se mnou popovídat? Mám chuť. Tak jedině na oběd. O čem si chceš se mnou povídat? O záhadném zmizení princezny Andělky. Ale. Aby jsi rozuměla, my lidé máme něco, čemu se říká svědomí. Tak. Ano, a to mě teď hryže a hryže. Ano. Stejně jako tebe hryzali červíci závisti. Náš princ nespí, trápí se a vzdychá. Královna pro něho pláče a celé království je vzhůru nohama. Nikdo nic nedělá, co má ruce a nohy, hledá princeznu Andělku. A všechno je to má vina. Tvá. Protože jsem skočil na lep ještěrce z Modřínových lesů. Netušil jsem, že se mezi vílami najdou i uličnice. Au, nech mou ruku, to bolí. Jestli mi hned neřekneš, co jsi provedla s Andělkou, bude to bolet ještě víc. Nasekám ti, že si to budeš dlouho pamatovat. Neřeknu. A někde bys mě na nudličky rozkrájel. To uvidíme. Taky můžu zajít za tetou Kořenářkou. A ona už si s tebou bude vědět rady. Nikam nepůjdeš. Zapomněl jsi na svou přísahu? A kdybys náhodou zapomněl, mám ještě kouzelná cukrátka. Pust mě! Přestaň mi kroutit ruku, nebo jedno spolknu a proměním tě v netopíra. Mnohem ošklivějšího, než jeho strombouch. A hrome. Neproměním. Cukrátka je pro tebe škoda. Můžu ho upotřebit na něco lepšího, třeba na svatební šaty. Už je skoro poledne. Zdržel jsi mě a přijdu pozdě k obědu. Ale až tu budu královat, ze všeho nejdřív tě dám zavřít do hladomurny. Předtím si tě odnese čert, jezinko. Už jsi sám, mistře Brandlíku? Ano, jasnosti. Račte si přát. Přišel jsem se podívat na obraz princezny Andělky. Ukážeš mi ho? Je tady, za záclonou. Pořád mi zní v uších ten její stříbrný smích. Nemám nikde stání na nic pomyšlení, nevím, co se to se mnou stalo. No co, zamiloval jste se nám, princi. A ztratil jsem ji dřív, než jsem jí to stačil povědět. Já mám o ní strach, mistře. A nikdo si tu už neví rady. No, já bych možná jednu radu měl. Uprostřed lesů se schovává Vřesové údolí, poznáte ho podle omamné vůně. Přebývá tam stará kořenářka a ta prý dovede uhodnout i věci tajné, možná, že by vám poradila. Nechám do kočáru zapřáhnout nejrychlejší koně. A děkuju ti. Kočár zavezl prince na kraj Modřínového lesa a dál musel otík pěšky. Prochodil staré lesy křížem krážem, bloudil v nich a občas zakopl o zarostlý kořen. Už se chtěl vrátit, ale tu mu za košeli zapadla kulička jalovce a ta ho celého utrmáceného dovedla do Vřesového údolí. Hledám kořenářku, tetu Broukalínu. Jsi na správném místě, chlapče. Zavři dveře, ať nepřijdu o uši. Poplašil si mi netopíra. A posaď se u mne. Já jsem princ, tetičko. Já vím. A přišel jsem... Ano.
Znala jsem dobře krále tvého pana otce, občas se u mě zastavil pro lipový květ. Tě požádat o radu. Co si tak dýchavičný? No jo. Bař ti, pán. Z tebe by byly pomalu tři princové a pořádní pořízkové. No. Tvůj pan tatínek byl štíhlý, mrštný muž, každý den objel na koni půlku království a věděl o všem, co má vědět král. To se pleteš, můj otec byl blahobytný, skoro jako já. Nenech se balamutit. Škoda, že už král nežije, ten by tě pěkně prohnal, hochu. Měla bys být někdy u nás na zámku a viděla bys hned, jak mou boubelatost všichni uctívají. To se ví. Všichni jsou mazaní a podkořují královně i tobě. Vždyť se na sebe podívej. Ty ale umíš člověka potěšit. Dej na mě, princi. Když se budeš jen ládovat, lenošit na kanapě a poslouchat dvorní povídálky, nikdy z tebe nebude dobrý panovník. A princeznu Andělku taky nezískáš. Andělku? Půl království ti dám, když mi prozradíš, kde je. Nech si svoje království, to moje je vonavější. Ale to víš, že ti poradím. Tu svou nejmilejší najdeš v parku tam, kde se ti ztratila. Ano. Dám ti kouzelné cukrátko, dnes o půlnoci ho spolkneš a na tvou dlaň se snese pěnička, ale jen na chvilku, sotva, co by se tě dotkla. Musíš ji chytit a vytrhnout jí peříčko a ona se ti promění v andělku. Ale ne, aby si rozmačkal si jako hrom do police. Opravdu se promění? Promění. Ale dokud budeš širší než delší, stejně tvoje nebude. Vidíte, že bude. No, tak běž. A hlavně rychle, ať se přitom zhubneš. Byla noc. Povětrná, zamračená. A Větrůvka nepokojně vyhlížela z okna. Kam se jen ztratil princ? Konečně ho ve tmě uviděla bystrým zrakem, jaký mají víly. Přijel v kočáře a namísto do zámeckých komnat zamířil do zahrady. Větrůvka potichu utíkala za ním až k vysokému kaštanu. A sotva otík vložil do úst cukrátko. Poznala, kolik uhodilo a rozhodla se, že kouzlo tety Broukalíny překazí. Moje cukrátko! Přeju si, aby se pěnice vysmekla princovi z dlaně a uletěla! Počkej, kam letíš? Andělko, vrať se ke mně, musím ti vytrhnout peříčko. Všechno se proti mně postavilo, ale já si tě chytím, ptáčku, i kdybych měl za tebou běžet až na konec světa. Utíkej, princi, utíkej, daleko se nedostaneš, ještě mám jedno cukrátko, spolknu a ty se mi vrátíš. Ať chceš nebo ne, můj kulatý pane, stanu se královskou nevěstou. Nestaneš. Au, to jsem se lekla. Okamžitě mi vrať cukrátko. Ani mě nenapadne. Který čert tě sem přines, malíři? Žádný. Od jisté doby chodím za tebou zrovna tak, jako ty za princem Otíkem. Vrať mi to cukrátko, prosím tě. Bylo to moje poslední. Kde pak, nezbedná vílo? Na cukrátku si tentokrát pochutnám já. A že neuhodneš, co si teď budu vroucně přát. Abys byla co nejdřív ve Vřesovém údolí. Vítr z koruny kaštanu se snesl na palouk, popadl Větrůvku do náruče, zatočil se s ní nad špičkami modřínů a zanechal ji uprostřed útulné kuchyně staré kořenářky. Nikde nikdo. Odychla si víla a obrátila se ke kredenci, kde teta schovávala kouzelná cukrátka. Otevři okno, Větrůvko, div se nezalknu. Je! Víla má vonět jalovčím a tymiánem a ty jsi na sebe vylila nějakou smradlavku. Jejda, tetičko, vy jste doma? Kořenářky a víly mají být doma nebo v lese a ne se maškařit po královských zámcích. Nechci se stát vílou. To je dobře. Protože z tebe bude nejspíš polednice nebo jezinka.
Taky jsem znala jednu ochechuli. A ta pořád vypadala líp než ty teď. Jsi jako bečka od medu. Bude ze mě princezna, povídali, že mu hrála. Spolknu ještě jedno cukrátko a vezme si mě. Nespolkneš? Nejsou. Je. Marně je v kredenci hledáš. Možná, že o tom nevíš, ale opravdová láska je mocnější kouzlo než nějaké cukrátko. I kdybys mi jich štípla vele tucet, nic s nimi nepořídíš. Z cukrátky je konec, milé dítě. Natropila si s nimi tolik neplechy, že bych ti měla našvihat malinovým proutím. Je. Ale nenašvihám. No. Za trest zůstaneš kulatá jako balon, aby se hejkalové a brtníci taky jednou odplit zasmáli. Ne, ne, tetičko, prosím vás, to ne. Ale ano. Doufám, že to změní k lepšímu alespoň tvé způsoby. No tak, nebreč. Protože jsem odjak živa. Něko srdcatá, možná, že ti pomůžu. Ale jenom, když se budeš hodně snažit. Budu. Zapamatuj si. Milá větrůvko. Jakože si nikdy nic nepamatuješ, že víla má být jako kapička krásy, která spadla z nebe. Ale pozor. Tu krásu musí nosit hlavně v sobě. Ach jo. Zatímco malá víla ve Vřesovém údolí litovala své nezbednosti, princ Otík sledoval pěničku. Lákala ho. Vábila svým zpěvem. Přeskakovala z keřů na větívky stromů. Jenže kdykoliv po ní natáhle ruku, poskočila a odletěla opodál. 7 dní princ nejedl, nespal, honil se kolem dokola kulatého království. Putování skončilo až v zámeckém parku. Znavený a uondaný princ usedl pod kaštanem a málem zaplakal nad marným počínáním. A tu se přihodilo něco podivuhodného. Pěnička mu sama vklouzla do dlaně a princ jí vytrhl vytoužené pírko. Jsi to ty, andělko. Jestli se mi jen zdáš, tak ať se nikdy neprobudím. Ne, nespíš, můj nejmilejší princi. Zatočil se se mnou svět. Ani nevím, držím tě v náručí já nebo někdo jiný. Ty, ale ztratil jsi svou kulatost. To je dobře. Aspoň tě můžu k sobě pořádně přitisknout. Tak už ti nevadí, že jsem křehulka. Byl jsem hlupák, viď? Všichni na zámku mi tvrdili, že je má kulatost vznešená a drahocená a zatím mi jen překážela, abych se mohl kolem sebe pořádně rozhlédnout. A přitom je na světě tolik zajímavých věcí. Je, ale ty jsi z toho světa nejusměvavější a nejmilejší. Ne jednou, ale tisíckrát potom políbil Otík svou andělku. A těžko už někdo spočítá, kolik tanečků s ní protančil, kolikrát spolu proběhli zahradu i lesy, kolik potůčků přitom přeskočili. Dvořané běhali za nimi a královna poručila kuchařskému mistru, aby na místo koláčů přinášel na stůl lupínky křehkého salátu. Boubilatost se ze zámku vytratila tak rychle, jako vysokému kaštanu opadaly podzimní listy. Jenom království zůstalo kulaté
tam, v kraji za vrchem, nevím dál, u řeky Dřímavice. Da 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 da